sun in my eyes, nothing but blue skies. How about it? Oh, this feeling inside, I'm ready for the high. How about it? Oh, I'm ready on the side. I'm ready for you. Každý si zaslouží svět plný příležitostí. Snít, o čem chce. Být, čím chce. Milovat, koho chce. Všichni máme moc určovat svůj osud. Ať ji využijeme, nebo ne. Hlasovka Jamese Beauforta. Zanechte zprávu. Jamesy, strašně jsem to podělala. Táta zešílí. Jsi u Cyrila? Nevím, co dělat. Tady přichází a jde sem ten muž večera. Skvělý. Nejkrásnější. Jsem sen všech žen. James Beaufort! A byla tak dobrá? Běžte do prdele a nemluvte tak o mý sestře. Bla, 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 bla. Hele, no tak klídek, Alistre. A dost, vole! Čau, Lidie. Včera si tu nebyla. Hej, Jamesy, tvá sestra přitáhla špatnou náladu. Lidie? Lidie, co je? Tak dýchej. To nemyslíš vážně. Hej, co se děje? Vpadla dovnitř. Bez varování. Kdo? Ruby Bellová. Tisk mě rozmetá. Takový skandál mi táta neodpustí. Jenom dýchej. A teď ještě jednou. Co se stalo? A kdo je ta Ruby Bellová? Sednete si? Ráda, dík. Ukončete nástup. Pane Satne, Ruby, tak co prázdniny? četla jsem vše z povinné četby na Oxford. 2krát. Dobře. Jste na řadě. To je materiál na biografii. Jedno doporučení nebude problém. On si každý zaslouží svět příležitostí. A jestli je to snad někde možné, pak na Oxfordské univerzitě. Absolventům se otevře svět. A když půjde letos vše podle plánu, můžou mě čekat asi za 365 dní. Umožnit mi to má střední škola Maxtonhope. Není to obyčejná škola. Je to top škola. Strávila jsem už měsíce nad knihami, abych dosáhla na stipendium. Takových je samozřejmě málo. Rodiny jako Beaufortovi mají víc peněz i vlivu, než kdejaká královská rodina. Všechny dveře mají do kořán.
Britská smetánka, syn trenéra Manchesteru United, sestřenice dubajského emíra, jsou tu všichni. Chodí na stejné párty, míří do stejné práce, berou se mezi sebou. Mikrokosmos za milion.